Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u další recenze a dnes se podíváme na úplně nový stroj, který se objevil ve hře. Bohužel v podobě bedníček a bude to stroj VZ-112-2. Některými je označován taky jako Kirovec-1 a obecně vzato je to kříženec IS-3 a 112. Vizuálně můžete vidět pravděpodobně podvozek podobný, co má IS-3, věž podobná IS-3, ale celkově, řekněme, ta korba, tak minimálně ten vrchní plát, i ten spodní plát, celkově ten předek je právě čistě ze 112. Tento stroj se nedá koupit v nabídkách, musí být zakoupen v balíčkách, a to nepřímo formou beden. Já jsem se k bednám už mockrát vyjadřoval, mockrát jsem říkal, že já si bedny kupovat nebudu, že já tohleto nepodporuju, dá se říct, že až odsuzuju tyhle ty bedny, a hlavně si myslím, že tenhle stroj není natolik dobrý, aby měl být v bednách. Pochopím třeba Škorpiona. Pardon, já jsem ještě pořád jako nemocný, docela nepříjemně. Pochopím Škorpiona, pochopím Helsinga, pochopím Drakulu, což jsou prostě OP tanky, nebo prostě třeba Škorpion jako legendární tank, tak byly prostě v bednách, jo, v pohodě. Ale tenhle stroj je stroj, kterých je ve hře už spoustu. Máme tady IS-3, IS-5, IS-6, 112, 111, tady je hrozně moc tanků, který jsou furt na jedno a to samý brdo. A aby byla prostě třeba osmá jako IS-like heavina na 8. týru je už fakt jako podle mě zbytečný. Takže máme tady jednu bednu za 5 doláčů, 12 beden za, nebo respektive 10 plus 2 beden za 50 doláčů. Ještě tady byla jedna nabídka, taky za 5 doláčů, a tam byly 2 bedny a tam byla jednorázová. Tu jsem si zkoušel koupit, padlo mi asi 20 000 friček, takže jako such wow. A samozřejmě tak mi nepadl, takže chci poděkovat hráči Corporal z klanu Ready to Swiss, který mi zapůjčil svůj účet, abych mohl právě udělat recenzi, protože nebýt jeho, tak na tento stroj recenzi neudělám. Ale myslím si, že je fajn, aby na tomhle kanále recenze na ten stroj byla. Kdyby se náhodou objevil někdy v budoucnu, tak ať můžu lidi odkázat na tohleto video. Jakože on se na 100% objeví někdy v budoucnu, a to bude zrovna můj případ, kdy si ho budu kupovat já. A šance na drop tohoto stroje z beden je 5%, což je teda víc, než nám Wargaming poslední dobu nabízel, kde byly bedničky třeba s 1% nebo 3% štěstím na to, že padne tank. Je tady docela hodně boostrů a celkově různých těch posilovačů a blablabla. A co vám z toho můžou vypadnout, kromě toho tanku. A nějak jako prostě klasický bedny. Klasická by se na tom VGčko namastilo kapsu, aby na tom co nejvíc prodělali, protože jsou hráči, kterým to padlo z první, z druhé bedny, a jsou hráči, kteří si jich koupili 34 a nepadl jim tank, jo? Takže to je prostě normální gamble, který by v té hře být neměl dle mýho, ale samozřejmě je to jenom můj názor, a určitě se tu můžou najít tací, kteří mají názory jiný. Můžete mi to napsat do komentáře dolů pod video, rád si o tom přečtu, když to bude napsané nějak konstruktivně a nějak, aby to mělo hlavu a patu. Ale už to nebudeme dále natahovat, já si odkašlu a vrhneme se na nějak charakteristiky tohoto stroje. Takže tento stroj začneme nejprve klasicky nějak jako jeho armamentem. 1450 HPček má, což si myslím, že je docela asi dá se říct jako spíš podprůměrný na tier 8, je to tier 8 heavina, prémiová samozřejmě, a má to stejně HPčka jako stoková IS-3 například, ale má to třeba o 150 méně HPek než Jagdtiger, má to o 120 HPek méně než VKAčko, takže HPčka jsou spíš takový podprůměrný. Co se týče pancíře, máme tady docela pěkný hodnoty, si myslím. 140 mm zepředu na korbě, 100 z boku, 60 vzadu A co se týče věže, tak zepředu je 195 mm, z boku 120 a vzadu 100. Když se podíváme na Blitzwiki, neboli na stránku blitzhangar.com, odkaz je v popisu videa samozřejmě, tak a podívám se do Armor Inspectora, tak tady to vidíme krásně, korba teda 140 zepředu, teda jakoby vrchní plát 142 na 90, na boku je stovka, s tím, že takhle na boku je stovka, s tím, že tady nahoře je klasický Spaced Armor, jak mají všechny ty Russian-like heaveny. Vzadu je teda těch 60, na té věži, tam je to fakt jako hodně pěkný, těch 195 je takhle kolem antletu, pak to je samozřejmě míň, ale ty efektivní hodnoty vidíte, že to je fakt hodně. Bok té věže má potom 120 mm, no a zadek té věže má těch 100. Takže když se na to podíváme, na ten pancíř jako takovej, tak začneme vanou, což je asi největší weak spot tohoto stroje. Jak ještě jednou se omluvám za ten hlas, jsem fakt nepříjemně nachcípanej, ale this video needs to be done, jak by se řeklo, takže bohužel se nedá nic dělat. Vana 90 mm, ale je to pod velkým úhlem, jo. Tady ten úhel je fakt veliký. Když stojíme proti tomu stroji, tak to je třeba nějakých 60 stupňů úhel, takže efektivně to je kolem 200 mm, což je docela dost a rozhodně tenhle stroj dokáže pancířem hodně podržet, hlavně třeba proti nižším týrům. Vrchní plát, ten je hodně slušný. Podobně jako má jako 112 vrchní plát, pokud nestojíte jako nad ním, nebo nemáte fakt hodně penetrační dělo, tak to jako moc dobře spolehlivě probít nejde. A je tady od 260 nějakých 270 mm pancíře, což je opravdu hodně. A na hull down to znamená, že když schováte tuhletu vanu a kouká vám jenom věž, ideálně jenom věž, případně i trochu toho vrchního plátu, tak dokážete ocinkat rozhodně hodně. Dá se s tím strojem i sidescrapovat, protože vlastně nenegujete žádný úhel na píce, protože to stroj žádnou píku nemá. Jako lze vás probít přes kolečko, aby to prošlo s damagem, je to nějakých kolem 240-50 mm, ale ty boky jsou potom za hodně tvrdý a není vůbec snadný vás do sidescrapu probít. Jo. Tenhle stroj na sidescrap fakt dokáže držet. To se mi na reverzní sidescrap, jo, no to fakt vlastně takhle, když si to ukážeme, že takhle máte barák, nebo nějakou překážku, takhle reverzní sidescrapujete, jo, tak ty boky jsou docela silný, jako rozhodně to dokáže něco pocinkat. Ta věž je hodně slušná, vlastně mantlet klasicky jako neprobitelná záležitost. Kolem mantletu je tady těch 195 mm, takže efektivka přímo tady vedle mantletu je 200, ale pak se to už jenom zvětšuje od 250 nějakých 400, to samý z druhé strany. Jakoby dál potom na té věži, tam už je míň pancíře, ale je tam velikánský úhel, takže vlastně efektivně ho tam je mnohem víc. Ta střecha má tady má overmatch, to znamená, že sem do této části vás probijou všechny děla, které mají víc než 90 mm dělo, což moc nevyužijete, protože tam nejde střílet. Jedině, že byste stál jako nad tím strojem, ale tak to, když už tak budete spíš střílet sem na motor. Jinak ta střecha jako taková má 70 mm a není to weak spot, když stojíte proti tomu, vidíte, že to prostě není weak spot. Tadyhle ty uši ty věže, tak ty asi se budou dát probít, když máte štěstí na to, že to trefíte a probijete, protože tady mám nějakých, a to trochu zkusím nazumovat, vlastně v této části nějakých 190, uprostřed nějakých 240 a potom už to je přes 300, takže jakoby ty vnitřní strany těchto uší jdou taky probít, ale není to rozhodně nic jako zaručenýho, o tom žádná. Takže to by byl pancíř tohoto stroje. Myslím si, že tenhle stroj je dělaný hodně o tom pancíři a rozhodně při správném využití vám ten stroj díky tomu pancíři hodně odpustí. Co se týká pohyblivosti, Tak, stroj má maximálku 42 km, což je docela hodně, stroj si dokáže drandit. Pospátku si dokáže to vytáhnout až na 20, což je u Heavy docela zbytečný, není to tak důležitý jako třeba u TDček, kde potřebujete třeba rychle zajet z nějaký pozice, z nějakého křoví. Ale ten stroj má dobrou maximálku, ale to je tak všechno, co má dobrýho, co se týče pohyblivosti. Protože jeho výkon motoru ku váze je pouze, ono to není tak úplně špatný, ale 14,2 koní na tunu. To znamená, že vaše specifická síla koní na tunu, nebo výkon ku váze není úplně jeden z nejlepších. Dost pomalu se otáčíte, vidíte 33,5 stupně za vteřinu korba, 31,5 stupňů otáčení věže, a to je fakt málo. A ještě tomu nepomáhá vůbec fakt, že tento stroj má velmi, velmi špatnou průchodnost terénem. Terén mu dělá velký problém, třeba na písku, na nějaký pouštní mapě, nebo na nějaký bažinatější mapě, jako například průplav, tak tam se budete otáčet ještě mnohem pomaleji, než jsou tyhle ty hodnoty. Vy když jedete a zatočíte, extrémně rychle ztrácíte rychlost, extrémně hodně rychle ztrácíte rychlost, takže pohyblivost tohoto stroje, ačkoliv papírově nevypadá vůbec špatně, tak když se podíváte hlouběji na statistiky, na takzvané hidden statistiky, které nejsou vidět ve hře, ale jenom na externích stránkách, jako právě třeba Blitzhangar, který fakt doporučuju. Já ze stránky Blitzhangar čerpám hodně informací, různé tyhle ty číslíčka a fakty, které vám hra neřekne, třeba odpor terénu, chování děla za pohybu a takovéhle věci, což je docela fajn. Rovněž jako ten Armor Inspector, jako jste viděli před chvilkou. Takže pohyblivost tohoto stroje není rozhodně na nějaké jako extra úrovni, ačkoliv má 9kový motor, ale to je naprosto irrelevantní celkově. Zatím, co jsme si z této recenze zatím vzali, že tento stroj má zatím pouze pancíř. Přesuneme se teda na dělo, což je samozřejmě důležitá část tanku. Je to 122 mm dělo D-25TA, samozřejmě nebyla by to osmičková IS-like Heavina, kdyby to nemělo klasickou 122, která by neměla v názvu D-25T. Tady to je varianta D-25TA pro změnu. Rychlost střelby 5,09 ran v minutě, to znamená reload s vybavením, který tam mám, tak je 1,8 sekundy. To znamená, že střílíme základní APCR munici s Alfou 400, tak máme DPM 2036, což je hodně málo. Ten stroj není rozhodně nějak jako neexceluje DPMkem. Má slušnou penetraci, je to myslím úplně stejný dílo, jako má 112 a 111. Myslím si, že je hodně podobný, co má Defender. To znamená 215 pene na základním APCR, 400 alfa, potom 200, jako ty goly jsou fakt pěkný, 270 pene na heatu s alfou 340, pak 1,60 mm na hečkách s alfou 500. Tady hlavně, proč já nemám rád tyhle ty tanky. Proč já nemám rád tyhle ty ruský vanabé jeska a furt parafráze na tyhle ty tanky, tak jsou také hlavně tato hodnota. Jo, ta přesnost budíš, jo, když už teda doměříte za uherský rok, tak to dělo není úplně křivý, 0,389 metrů na 100 metrů není úplně špatný, ale hlavně tohleto, 5,6 aim time a toto mám vymaxovan, jak to jde, a níž to už stáhnout prostě nejde. Takže 5,6 aim time je pro mě naprosto nehratelný, a když jsem to u tohohle hráče hrál, zkoušel jsem myslím 4 bitvy, tak jsem na to hrozně trpěl. A já jsem zvyklý hrát tanky s rychlým aim timem, nebo spíš s krátkým aim timem, a pro mě jsou tanky, které mají velký rozměr, nebo spíš, který dlouho zaměřují a celkově mají špatné chování děla, tak jsou pro mě takřka nehratelný. A tenhle stroj má extrémně špatné chování děla za pohybu, to znamená při jízdě, při otáčení podvozkem, při otáčení věží se kruh neskutečně rozměřuje, takže vy musíte pořád doměřovat Kamkoliv se pohnete dělem, tak musíte furt doměřovat a doměřujete prostě hrozně dlouho. Takže to mě na tom úplně vytáčelo, na tomto stroji. Takže tak. Toto dělo má 6 stupňů deprese, což není tak úplně špatný. Jo, 6 stupňů je docela v pohodě. Dá se s tím operovat přes různé kopečky, jsou samozřejmě stroje, které mají víc, ale i který mají o dost méně. Takže je to taková zlatá horší střední cesta. Potom 18 stupňů elevace, kdybyste potřebovali střílet na někoho na nějakém kopci, třeba na dolech, kdybyste potřebovali střílet na kopec, tak máme tady tuto možnost. Takže tak. Co jsme si z této retenze vzali? To, že tento stroj mi stále nepřijde jako něco, co bych měl zkoušet vygamblit si z beden. Uvidíme, jestli nás přesvědčí tento stroj v našem rozhodování, zdali gamblit nebo ne, aby jsme ho získali ve zbytku tohoto videa. Koukneme se na vybavení. Vybavení, tak já normálně říkám, já jsem zvolil, ale tady korporál zvolil tady to vybavení. Já jsem veřejně se přiznám, koupil jsem mu nástroj, na který jsem mu vydělal zase zpátky, takže já si myslím, že úplně asi nasranej nebude. Nabiják dělá, abych rychleji nabíjel, vylepšené moduly, protože stroj se hraje na blízko a vylepšené moduly jsou na blízko, podle mě dobrá varianta. Vylepšená optika, protože stroj má v základu, myslím si, že 240 nebo 250, 240 myslím dohled, což je dost málo a tou optikou to aspoň trošku zvednu. Vylepšený pohon dělá a stabík, abych trošku zrychlil ten šíleně dlouhý aim time, který je úplně příšerný. Posílený pancíř, to je, abych měl prostě lepší armor, abych zlepšil ten přední plát, tu věž, ten side scrap a celkově, aby můj stroj víc ocinkal. Potom akcelerátor motoru, který mi zajistí, že budu kapánek pohyblivější, což tomuto stroji rozhodně bodne. Nástroje 30% k rychlosti oprav modulu, to jsem teda korporál vykoupil, blame on me. A systém doručení doplňků, abych o 15% rychleji cooldownoval spotřebáky, který mám klasicky dvoje opravy a adrenalin. Co se týče zásob, tak tady má korporál vylepšené potravinové dávky a standardní příděl potravy, byly velké i malé jídlo a vylepšené palivo. Já si myslím, že tohle je asi docela dobrý setup, i když já bych osobně standardní příděl potravy vyměnil asi za standardní palivo, protože ten stroj je fakt tak hrozně línej, že si myslím, že každý malinký zlepšení by bylo přínosem, ale nechám mu to tak, jak to má. Nebudu mu to měnit. Ochranou sadu asi zatím, mám s tím pár bitev, zatím jsem neměl nikdy nějaký jako problém, že bych dostával nějak hodně posádku nebo moduly, takže ochranu sadu bych asi nedával, ale třeba až s tím budu hrát víc, tak si měním názor. Stroj má 30 kousků munice, to znamená, že nemůžete si úplně moc vyskakovat s nějakýma bláznivýma amosetapama. Můj amosetap je 15, 10, 5, což je podle mě takový ideální. Těch 10 hitů přece, když jste třeba proti devítkám a těch 215 na tom CR-ku vám nebude stačit, tak prostě budete potřeba goldit. Ceny necelých 12 kreditů za APCR je docela takový jako průměrný na osmičkou heavenu. 4000 na čínský hit s penetrací 270 v poměru cena výkon asi skvělá cena. Vzhledem k tomu, že hit těch nových čínských TDček stojí skoro 7000 kreditů, což je zhruba o 3/5 jakoby víc, asi já matika, nic jsem neřekl. Má to levné hečka, ale to je celku jako irrelevantní. Tak, co se týče vzhledu, tento stroj má možnost vlastně legendární kamufláže, což je vždycky příjemný. Ta kamufláž se jmenuje nebeský, to asi proto, že tyto kresby na tom stroji evokují asi mraky nebo něco takového. Mění název stroje v bitvě na VZ 112 Celestial, což znamená právě nebeský. 1450 goldů je odemykací cena pro tuto kamufláž. Rovněž má taky speciální příslušenství, která se jmenuje tvrdá skořepina. Nevím, kde Wargaming bere tyhle ty názvy, nebo spíš kdo to překládá, ale vlastně jediný, co nám to přidá, tak je tadyhle to lešení kolem té věže, s tím, že na tom lešení je tady matkovací síť, lékárnička a nějaký pytel s pískem a to je všechno. Co mě překvapilo, že je ten attachment tak levný, třeba attachment na IS-3 stojí 3000 goldů, Orel na superpéro třeba stojí taky 3000 goldů, tenhle attachment stojí jenom 864, takže to mě docela překvapilo a já, až se k tomuhle stroji někdy dostanu, pravděpodobně až ho vydají normálně za goldy, já si ho budu moc koupit, takže dám Wargamingu svoje goldy, abych si koupil tank, a ne, že dám Wargamingu svoje peníze, abych měl možnost vyhrát tank, tak si to asi koupím, protože on to fakt nevypadá úplně špatně. Jinak celkově ten stroj má takový docela škaredý model, obecně jako docela hodně čínských tanků a ty kamufláže tam vypadají jako nakreslen pastelkou, takže mně se to moc nelíbí. Tak jo, 20 minut kecání v garáži, já si myslím, že jsem k tomu stroji řekl vše, co bylo potřebné. Vypnu tady boostery, protože jsem zkoušel právě výdělek. Povedla se mi jedna docela slušná bitva, myslím si, že to byla tato, 3900 damage, vidíte, že s boostrem, a myslím si, že s misí, byla tady mise za 50 000, tak s boostrem a s prémkem by jsem vydělal 168 000 hrubýho, což je myslím hodně v pořádku. Ta mise teda pomohla, protože korporál nemá prémko, ale stroj nevydělává úplně asi špatně, ale jako úplně hlavní moneymaker bych to, jako hlavního moneymaker bych tenhle stroj rozhodně nebral. Tak jo, zapneme to a uvidíme, co se podaří. Proti nám je druhá, já tomu asi třeba EV 201, tomu sedmičkovému prémiáku, tak říkám fail Kairn a tomuhle asi budu říkat fail IS-3, protože je to za mě rozhodně horší IS-3. Tak pojedu asi, pojedu doprava. Jako ono to nějak na těch 25-30 zrychlí. Uvidíte, až se malinko rozjedu a za chvilku zatočím, tak jak strašně moc ztratíte rychlost. Teďka zatočím. Tak teď jsem nestratil teda moc rychlost. Ona se ta rychlost ztrácí hlavně v menších rychlostech. Nevím, jestli s tím počítá fyzika, ale samozřejmě v menší rychlosti máte menší kinetickou energii, takže jestli to s tím má něco společného. Zajímavá rána do Tigra. Samozřejmě je to jako ruská D-25T Gana, to znamená, že jako trefovat snapshoty, to je jeho. Nebo taky trefovat textury vagónů vlaku. To tomuhle stroji jde taky hodně dobře. Tak. A zkusím přece nějakou tu ránu na to IS-ko. Ten hráč je z pupku, takže tímto zdravím. Pružné tkáně. A tu 112 bych tady rád trošku to potrestal do bůčku, bohužel tady bylo vidět přesně to, co na tom děle a celkově na těchto strojích nemám rád. A to je, že prostě vytrefujete úplný snapshoty, ale když jednou za 1000 let doměříte, tak netrefíte ani kovno. O tomhle mluvím. Takže prosím, Wargamingu, mohli byste vydávat třeba trošku originálnější tanky. Co takhle, kdybyste vydali třeba čínský lighty, VZ 131, VZ 132 a tak. Nevydávali pořád věci na způsob nějakých ISek. Co? Hodně hráčů by to ocenilo. Tak přece tu ráno jsem zkusil, protože jak jsem již zmiňoval, tyhle ty díla se nejlíp trefujou ideálně z otočky, za plný rychlosti, ještě když přitom děláte salta. Takže sem najedu trošku agresivněji. Spíš budu mít hodně sneak ránu na to Tigra. Když si možná doměřím, takový trefem. 12 damage už máme. O, ještě tady se bude dál nastřílet docela v pohodě. Ten enemácký Celestial je slítnul dolů. Jo, tady vidíte ten pancíř, vlastně, když ty stroje stojí proti sobě. Vrchní pláta křka neprobitelný, věž hodně tvrdá a střílel jsem ho do vany. protože to je velký weak spot. Do vany jde ten stroj párat docela bez problému. Samozřejmě, když můžete střílet na bok, tak tím líp pro vás, protože boky na kolmo jsou slabý. Samozřejmě na sidescrap, jak jsem ukazoval v Armor Inspectoru, tak ty boky na sidescrap dokážou. Dobře, tak dokážu cignout i na bok, ale to je protože mi trefil ten Spaced Armor tady. Boky samozřejmě na sidescrap dokážou odcinkat, jak jsem ukazoval, a rovněž dokáže odcinkat ten Spaced Armor, který je právě takhle v těchto místech, jak teď ukazuju myší. Tam je prostě Spaced Armor a tam, když střílíte, tak tam je riziko, že to bouncne. Protože pod tím Spaced Armorem se nachází takzvaná V-shape, což je jakoby tvar toho tanku do Včka. Já vám to ještě můžu tady nějak jako ukázat teoreticky, že vlastně takhle to fialový je pancíř, který vidíte na tom tanku, a to žlutý je jak ten pancíř ve skutečnosti vypadá, nebo spíš jak ten pancíř ve skutečnosti je. To znamená, že pod nějakým tenionkým plátem, který je tam jenom, aby zakrýval tadyhle tu skosenou část, tak vlastně ten náboj musí probít, tady koukám, 19 mm Spaced Armoru a pod tím má 85 mm pod brutálním úhlem, jestli mi tomu rozumíte. Takže jakoby právě střílet do těch Spaced Armorů tady je hodně risky, protože jsou tady potom velký čísla a pancíře a blbě se to probíjí. Takže 2800 damage, to v pohodě bitva, 666 spotting damage, zajímavý, 1288 efektivita, mohlo by to být lepší, ale tak co už, kredity, s prémiovým účtem by to bylo 104 000 hrubýho, po odečtení všech nákladů, 67 čistýho, korporál bez prémka, nebo já jsem korporálovi viděl 32 tisíc za tuto bitvu, takže tomu asi, nebo nechám mu to, je to jeho účet, ať si přátelé svoje řeší sám. Zkusím ještě jednu bitvu. Na Castile opět v osmičkách. No. Tak, na této mapě, tato mapa rozhodně není jedna třeba z nejlepších pro tenhle tank, nebo tak to vůbec, protože tato mapa se hraje častokrát přestřelování na docela velkou vzdálenost, nebo na depresi, a tenhle stroj jako nekraluje ani v jednom z těchto dvou zmíněných rozhodně. Black and white is chocolate. Haha. Poet time. No, stroj má maximálku 42, zatím jsem se na to dostal, myslím jenom, když jsem jel na Middelburgu dolů z kopce. Ale, OK. Tak nejedu si tady agresivně na ten balkon. Oni mají jenom jedno TDčko a to E25, která by mě nemusela úplně moc ohrozit. Mají dvě IS-3, takže uvidíme, jak to půjde. Jedna mě cinkla. Já jsem dal ty druhý 455. Kebab box or durum. Rozhodně kebab box. Teď jsem dostal chuť na kebab kvůli němu. Tak. Zabití lightweighta. Přes auto, já jim tam je E25, která jak si neví, že svítí, takže zapláče. A nad výdělkem německý VKčko. Já zkusím toho 270kovýho hýta na bok, protože to neprobilo. Byl tam až moc velký úhel. Tak. Zkusíme si ho počíhat na tu 43. Ona pojede dopředu ještě. Jela dopředu, měl jsem pravdu. Tak přece nechci se zbytečně nechat trefit o toho VKčka, bolelo by mě to hodně, takže se mu budu vyhejbat. A tady zkusím Hčko do zadku toho Kairna. Božel mi zajel asi. Škoda. Ten Kairn tady zajel za roh. Protože tam bych ho mohl docela strestat tím Hčkem. Průměrka je 500 na tom hečku a kdyby jsem si rolnul nějak příjemně, by ho to rozhodně štíplo. Tak, asi nebudu si jít dolů, abych pak měl problém se vydrápat zpátky nahoru. Takže tady zkusím takovou ránu do té 43. Trefil jsem jenom dělo, to znamená bez damage rána. Ani za to nebude žádný asist, což je škoda. A teďka stačí, když to VKčko pojede buď nahoru nebo dolů a já ho budu moct tak nebo onak trefit. Ovšem on zvolil třetí možnost a to, že jede dozadu, že jediná možnost, jak na ní nebudu moct, takže tahle bitva nebyla rozhodně nějaká ukázková. Můžeme se zkusit dosáhnout maximálky, 47 jsem měl dokonce, tak jsem přesáhl maximálku o 5 za hodinu. 14 damage, my jsme měli dobrý tým, my jsme tady měli Steel Brothers, měli jsme tady Mate, měli jsme tady něco, co neznám, ale ten hráč je dobrý. A měli jsme tady devítkový italský střední tank, standarda B, taky dobrý hráč, takže my jsme tady toho moc úplně nemohli příliš, nebo já jsem se tady se svým tankem nemohl úplně dobře prosadit. Já mu to smažu, mě tady štve, jak tady svítí ta červená jednička. Dáme si ještě jednu bitvu a asi tu retenzi pomalinku ukončíme. Přece jen už jsme překonali hranici půl hodinky. Takže já se upřímně budu divit, jestli to někdo do téhle fáze videa někdo jako dokoukal, protože poslouchat můj chřipkový hlas rozhodně není asi nic úplně extra a prostě natáčím v 1 hodinu v noci, takže nemůžu úplně řvát. Takže případně, jestli video máte potíchu, jak si ho zesilte a nezapomeňte se pak hlavně stlumit jako u nějakých jiných, ať nedostanete ear rape. Tak tady pojedu doleva spolu s tím Mojšenem. Tigr, kdyby tam byl ten tygr, tak by to taky nebylo vůbec špatný. Tak, mám maximálku 42, ale i prostě po naprosté rovině. Tak, mám problém. Malej kopeček, tohle to je brané jako střední terén, myslím. A prostě ztrácíte rychlost při tom zatáčení, to je hrozný. To je hrozně nepříjemný. Ten kruh je velikánský, to je... Nástroj opravdu není nic pro mě. Vůbec mi nesedí svým playstylem, ale tady vidíte PTAčko píklo malinkým koustkem předního plátu, já jsem mu to tam snapshotnul za plný rychlosti, bez problému. Já Tigr snapshotnu mu to hitem na vrchní plát, on mě cinká do boku goldama. A tady bude myslím docela slušná ukázka právě třeba toho sidescrapu, protože ten tank má ty boky docela silný a když se sidescrapujete, tak oni jsou nucen střílet héčka, aby vám udělal nějaký damage. Nebo vy cinkáte PTAčko zepředu, protože mu trefíte mantle, což je jediné místo, který nejde úplně probít. Taky pěkný. Problém je, že ten Jagdtiger mě teď bude celou dobu prostě plácat héčkama za 100, za 150. Buď než mě uhéčkuje, nebo než mu ty héčka dojdou. Ale tady mám docela výhodu nad tím Jagdtigerem. Tady opět dám sidescrap. Počkám, až do mě vytří héčko. Bohužel tenhle ten heat misnul. Já úplně mám teďka poškozenou munici a mě teďka poškozují munici tím hečkem a nabím asi 2000 let, takže aktuálně nejsem úplně moc použitelný, bohužel. Tak 34 dal ráno tomu J-týmu, já si nabiju Adro, ať přece aspoň stihnu dobít. Tak zabiju IS-3. Munice opravená, zbývá mezi tím, co jsem se tu fajtil s jedním Jagdtigerem, tak zbývá PTAčko na 2 rány a plný VKPčko, takže nebo respektive plná VK100, ať tady nedojde k mystifikaci s tím 6kovým metkem. Tak AT15 cinká PTAčko. Já jsem zkusil za jízdy jednoho na hulváta, ale nevyšlo to. Tak zapíchnu to tady a zkusím v obok, co to je, vymyslet. Bohužel si jel nepříjemně dolů. No, ale to bych možná i teoreticky mohl zkusit. 16 damage. Tohle je bitva, kde toho právě Tohle je bitva, kterou úplně nechcete, protože zase ta bitva je rychlá, není tady příliš mnoho prostoru, kde si nafarmit nějaký ten tasty thick damage. A prostě AT15 s adrenalinem je prostě damage dealer jak kráva a bude vám to vyžírat. Takže 2431 damage více mi nepodařilo vytáhnout z této bitvy. Ale v této bitvě byla pěkná ukázka těch hitů, který jsou fakt silný, a viděli jste, že to stačilo na Jagdtigera jak na vrchní plát, tak na superstrukturu. S tím, že superstruktura má 200 pade, že tady bylo krásně vidět, že je dobrý mít těch 270 na hitu, a ty boky, že Jagdtiger s topovým dělem, který má na goldech 352 mm, tak mě cinkal do toho sidescrapu. Právě díky tomu, že nemáte píku a máte ten vrchní plát rovnej a nenegujete tam žádný úhel a není tam v podstatě kam střílet, takže tahle bitva byla svým způsobem pěkná, na, co se týče, nebo respektive byla docela dost pěkná z ukázkového úhlu pohledu. Takže 10, 8, 7 efektivita střelby, 2400. Tady není nějak nic extra důležitýho. Kredity 58 000 bez prémka hrubýho, 5 500 čistýho, tak s prémkem by jsem vydělal teda něco, ale já jsem docela hodně goldil, takže je docela pochopitelný, že jsem toho zase až tolik nevydělal. A tohle to byly teda 3 bitvy. Já si myslím, že to je asi všechno k tomuto tanku. Obecně, nebo respektive shrnutím o tomto stroji, je to prostě stroj, kterých je ve hře už hrozně moc. Pojďme si ho znova spočítat. IS-3, IS-5, IS-6, Defender, 111, 112, to je 6. IS-2SHčko by se dal teoreticky počítat, to je 7. 110 by se dala počítat, to je 8. Teďka se bavím jenom o 8. týru, kdybych se bavil i třeba o IS-8 a tak to máme ještě hodně, takže jsme na nějakých 8 tancích, které jsou skoro prostě úplně stejný. A proč, VGčko, proč? Prostě my hráči chceme něco nového, co v té hře ještě není. Jak jsem zmiňoval třeba čínský lighty, nebo čínský lighty by jsem já hrozně ocenil, jakožto milovník lightů. Čínský TDčka, čekáme na ně 3/4 roku od té doby, co přišla 113, což byla poslední linie. Nepočítám VKKčko. Takže tady nám prostě chybí ten content nový, ale to je debata na úplně jiný video. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, děkuji, že jste ho sledovali až sem, pokud vůbec někdo. Pokud vám video líbilo, budu moc rád, když ho ohnedíte palcem nahoru. Můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a recenze z mé tvorby. Klikněte na malý zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv uploadu nové video nebo pustím stream, což je fajn, abyste to nezmeškali. Já ještě jednou děkuji hráči Corporal za zapůjčení svého účtu a hráčovi Vašek Příhoda za screen náhledáku, protože jsem ho neměl jak udělat. Tak jo, já jsem Ksero, tohle byl stroj VZ-112-2 Celestial, neboli Kirovets-1, jako taky někdo nazývá, ačkoliv si myslím, že Kirovets-1 je trošku jiný tank, ale to tady nebudeme rozebírat. Mějte se moc hezky, ještě jednou děkuji za sledování a ahoj.